Zdravím vás, vážení diváci. Vítejte u dalšího dílu Studia Svobodného přístavu. Mým dnešním hostem je Janina. Ahoj, Nino. Ahoj. Jáňa je mojí žačkou z Ježka bez klece a jak v Ježku nebývá výjimkou, tak vlastně víc času než na lekcích spolu trávíme i jinak a Jáňu mám teda i hodně rád jako člověka. A já bych asi chtěl s tebou mluvit o tvých zkušenostech ze školství a s tím, co se ti stalo vlastně teď v září, kdy jsi vlastně i na popud rodičů zkoušela školu nějakým způsobem změnit. Takže první, co chceš se ještě nějak dopředstavit nebo něco o sobě říct? Já nevím, asi ne. Dobře. V tom případě bychom mohli začít tím, jak ty jsi to měla ze školou úplně od začátku, vlastně od první třídy. To jsi ještě nebyla v Ježku. Nebyla. No, já nevím, mě vždycky škola jako moc nebavila, nebo jako měla jsem určitě věci, které mě hodně zajímaly, ale prostě nikdy mi ta škola jako nebyla, nebo zrovna do té, které jsem chodila, tak mi prostě nebyla schopná dát, tak kdyby to, co jsem já potřebovala. Myslíš tu majku původní, jo. A vlastně potom jsem přešla na domácí vzdělávání, což bylo docela dobrý, ale vlastně jako chyběly mi lidi, a chtěla jsem hodně jako mezi lidi a mít kamarády. A ještě jsem vlastně chodila na přeskoušení a to se moc nelíbilo, protože to bylo takový hodně stresový a vadilo mi to. A vlastně potom jsem přišla vlastně z toho domácího vzdělávání do Ježka. A tam se mi za hodně zalíbilo a vlastně byla jsem tam od 8. třídy. A jak jste ti vlastně, jak jste s rodičema vybrali Ježka, jak k tomu přišlo? Vlastně my jsme se doma učili jakože ještě s jednou rodinou, s našima kamarádama a vlastně s jejich dětkama jsme se učili. Oni nás vlastně učili naši rodiče a oni chodili na přeskoušení vlastně do Ježka a my jsme chodili jako do Březové. A vlastně potom, když jsme vybírali jako školy, kam bychom mohli jít, tak nás napadl právě Ježek. Jo, jasně. To dává smysl. A takhle, ty jsi vlastně v Ježku jedna z těch lidí, který mám pocit, že i chodí na ty lekce a že to nějak jako baví, protože tím, že to máme nepovinný, tak jsou lidi, kteří to mají víc, jako, že chtějí jako třeba se účastnit těch lekcí a některý, kteří to mají míň. A ty jsi zrovna mezi těma lidma, který jako jsou na těch lekcích jako hodně, že to bereš tak nějak jako z tohohle toho směru vážně. A ty jsi vlastně potom začala říkat, nebo i tvoji rodiče a ty, a nevím, jestli ještě někdo, že když jsi dokončila základku Ježka, což bylo teď vlastně v červnu, že bys nastoupila někam jinam. No vlastně já jsem to předtím měla tak, že já jsem tam měla kamarády a potom vlastně jako kdyby v Ježkovi a potom jsem se s nimi přestala bavit a vlastně říkala jsem si, že bych teda chtěla jinam, protože jsem tam jako neměla úplně kde jako s kým být a moc mě to jako nebavilo kvůli tomu právě, že jsem tam nikoho neměla. A to bylo už nějak hodně dávno, ne? Jo, to bylo právě hodně dávno, jakože a vlastně ještě... Protože teď si tam taková... Jo, teď se mi tam hodně líbí a jsem tam jako šťastná a je mi tam hodně dobře. A já jsem se tam prostě necítila dobře a chtěla jsem zkusit něco novýho, plus tomu jsem nikdy jak kdyby nebyla na normální škole, takže jsem si řekla, že by to mohla být jako dobrá zkušenost a tak. A vlastně ještě jako prostě jsem se jako o tom bavila hodně s rodičema a oni taky jako říkali, že by to bylo jako dobrý, abych prostě to zkusila. Plus tomu, jako, že Ježek je od nás docela daleko a tak, takže se nám to hodilo i víc jakože s tím dojížděním a ještě jako, že to prostě nebude tam žádný školní a takhle. Mě to vlastně docela překvapuje, protože tohle jsem ani nevěděl, protože my, když už jsme se o tom bavili, třeba před 3/4 rokem nebo tak, tak tam už ten důvod spíš byl, že si chtěla zkusit nějakou tu novou školu. A vlastně já, co jsem v Ježku, tak, nebo jako skoro co se známe, tak mám právě pocit, jako docela mě vlastně překvapilo, že jsem předtím neměla kamarády, protože tě vlastně znám často ve středu dění docela. A ty jsi vlastně chtěla jít na tu školu podobnou, jako šli tvoji rodiče, ne? Nebo... No, já jsem nejdřív chtěla jít na uměleckou školu a potom jsem se vlastně rozhodla, že tam asi nechci a potom jsem si našla nějaký gympl a tam jsem si říkala, jo, tam to je dobrý a takže tam půjdu a tak. Jo.
A zajímalo by mě, když si tam vlastně, ty jsi se hodně rozhodovala, jestli tam jít nebo nejít, protože potom, když vlastně věšku si našla kamarády, tak si zase od nás nechtělo, tak se ti od nás nechtělo pryč. A v tom rozhodování, to, vím, že to bylo pro tebe nějaký hodně těžký, jako že jsi si říkala Ježka nebo někam jinam a vlastně si moc nevěděla. Co tam v tom byly nějaký ty hlavní motivace pro jedno nebo pro druhý? No tak u té, kdyby normální škole jsem měla hodně to, že je to blízko, jako kdyby nestojí to peníze a jako chtěla jsem do většího kolektivu děcek, jak kdyby, který budou stejně starý jako já. A u Ježka jsem to měla tak, jako, že se mi tam prostě hodně líbilo se mi to, jak se tam učíme a jako fakt mě to tam jako baví, ty lekce a takhle. No a tak to byly asi jako hlavní prostě. To je super, já se o to vlastně dozvídám i tady věci, který nevím, i když si povídáme hodně. Tobě vlastně nevyhovuje věšku ten věkově rozptýlený kolektiv? Nebo? Mě to jako kdyby nevadí, ale jakože, jak jsem se učila i doma, tak jsem právě neměla moc kamarády a měla jsem jenom jakože buď o hodně starší, anebo o hodně mladší kamarády. Ja. A chtěla jsem jako vždycky nějak jako zaplout prostě mezi jako lidi, kteří se řeší jako podobné věci jako já. A vlastně což věšku je, že tam teď přišlo hodně nových dětí jo. A je to jako dobrý, ale předtím tady tolik jako dětí nebylo. A je vlastně pravda, že my když jsme ještě neměli gympl a měli jsme jenom základku, tak když tam byla v devíce, tak si byla vlastně v podstatě nejstarší. No. A takže jsi tam měla samý mladší děcka. No právě, takže jsem. A teď když jsme otevřeli gympl, tak se vlastně bavíš s těma často staršíma z gymplu. Jasně. No a mě si tady taky říkala o tom, že vlastně chceš zkusit nějaký jako zase něco naučit nebo tak, protože jak jsem říkala, tebe hodně vidím věšku jako na lekcích a řešit, co se učíš, tak to, o tohle ti taky šlo, ne, když jsi šla na ten gymnázium. Já mě to hlavně jako zajímalo, jak to bude probíhat a jako říkala jsem si, že by bylo super jako si to vyzkoušet a hodně mě to jako zajímalo, jestli to jako bude dobrý, jestli mi to náhodou nebude vyhovovat prostě ten režim a tak. No a jaký to potom bylo, když tam přišla teď září? Když jsem tam přišla, tak to bylo taky, že jsem byla hrozně nervózní a nebylo mi tam jako vůbec příjemně prostě a bylo to hrozně jiný, že jako běžkově mi prostě je dobře a jako cítím se tam dobře na té lekci a není to tak, že se prostě bojím, jako jestli náhodou na mě ten učitel nepromluví a bylo to taky hrozně stresový na mě. A ty jsi říkala, že ten kolektiv tam byl dobrý, že jsi tam seznámila s lidmi? Jo, ty děcka tam byly super, jako oni mi docela chybí, ale prostě vadilo mi to, jak se tam učí. A mě vlastně překvapilo, že to, co jsi říkala, že vlastně to, co ti na tom nevyhovuje, je, že se tam vlastně neučíš tak efektivně jako věšku, že vlastně v tom věšku na těch lekcích máš jako pocit, že se někam posouváš a že na té škole moc ne. Z jakého důvodu to tak je? Já nevím, jakože v té škole mi přišlo, že jsem spíš prostě jenom doufala, že právě na mě nebude mluvit ten učitel a prostě čekala jsem, až ta hodina bude u konce a bude ta přestávka, ale věškově prostě fakt vnímám a snažím se vnímat toho učitele a jako je tam ta diskuze, že jo, ale tam prostě ne, tam se prostě jenom poslouchá a moc se to tam prostě nebavilo a nedávala jsem pozor, takže to tam bylo taky. Tohle je vlastně hodně zajímavý, čím myslíš, že to je, čím myslíš, že je to, že vlastně když seš třeba u mě na lekci, tak vlastně mám pocit, že ta lekce může klidně trvat prostě hodinu a ty celou dobu jako vnímáš a seš do toho zapojená. A proč v té klasické škole to takhle není? Já si myslím, že tam jde jako i hodně o ten vztah s tím učitelem, jakože že já jsem se tam třeba hodně bála něco říct a vlastně věškově ne, že vím, že třeba když něco řeknu blbě, takže to bude v pohodě, ale zase na té normální škole jsem se hrozně bála, jakože třeba nějakého posměchu a takhle a prostě necítila jsem se tam jako bezpečně a prostě ani mě to tolik nezajímalo, protože ten učitel prostě nemá jako tolik času na té normální škole prostě to vysvětlit jako podrobně některým lidem, kteří to třeba nechápou a takhle, že to jde prostě jako jedním tempem, ale ve škole se třeba jde jako víc tempa podle jako těch různých lidí a takhle a prostě tak je tam, že ten dobrý kolektiv a právě proto mi přijde, že je to tam lepší. A ty říkáš, že se třeba bála posměchu nebo tak? Ty jsi zažila, že by se tam třeba někomu posmívali, že ty se z toho pak bála, nebo jak jsi vlastně přišla na to, že by tam mohl přijít posměch? To ne, ale jako hodně jsem se toho bála, jako já se toho bojím už od malička, že se mi třeba někdo bude smát za něco. Jo. A tam jsem se toho bála víc, protože to bylo hrozně nový.
A vím, že prostě to tak někdy je, jakože jo. Od kamarádů, který třeba chodí do normální školy, že to tam prostě někdy je, ten posměch. A tak jsem se toho bála, že se to stane i mně. A když potom nějakým způsobem si teda byla na té hodině, tak si říkala, že když jsi u nás, že se o ty věci můžeš nějak víc zajímat do hloubky, a tam si říkala, že se to, nějak jsme popisovala, že se to jako moc nevysvětluje, nebo že to nebylo tak moc jako do hloubky. Jako mně přijde, že oni tam prostě čekají od nás, že budeme všechno znát vlastně a jenom se o to bavíme. A vlastně i když se ten, jako ten učitel se třeba zeptal, jako jestli nemá někdo nějaký otázky, ale všichni se hrozně báli se zeptat prostě, nikdo se nezeptal. A potom se zbavila i s těma ostatníma? To moc ne, ale jakože vím, že některý děcka tam říkali, že to prostě vůbec nepochopili, i když jako měli prostor na to říct, jo, ale báli se, takže v podstatě. Jo, takhle. Čili taková ta klasika, že ten učitel to vysvětlí, pak se zeptá, jestli teda něco chtějí, ale ty děcka tam jsou a řeknou, nechápu to, ale řeknou to až pak o přestávce mezi sebou a neřeknou to na té hodině. A vlastně potom z toho i cítíš, že asi není úplně v pohodě se tam zeptat. A máš třeba tam nějaký jako konkrétní předměty, ve kterých to bylo lepší, ve kterých to bylo horší, nebo jsi měla takový podobný pocit třeba všude? No, jako záleží prostě podle toho učitele, jako někteří učitele byly taky věc jako nepříjemní, taky věc jako intenzivní, jako kdyby, a někteří byly jako v pohodě, ale furt se tam měla prostě to, že je mi to jak kdyby nepříjemný a bojím se zeptat a takhle. A myslíš si, nebo jako... Mně by přišlo asi zvláštní, kdyby to bylo tak, že by věšku byli sami jako lepší učitelé než na té klasické škole. Spíš, nebo jako přijde ti, nebo já to nevím, jo, já jsem tam nebyl, co ty, ale přijde ti, že to fakt bylo tím, že věšku máme prostě lepší učitele, anebo i třeba to prostředí nějakým způsobem nahrává tomu, že se tam zeptat nechce. Já si myslím, že jako obojí, že možná, že jak je tam těch víc lidí, a všichni jsou prostě jinak dobří a všichni jsou takový jako, ale tak jako, že to je i věškové, ale prostě. Že, já nevím, jak to popsat, ale že když vlastně... Že tam nějaká větší soutěživost? No právě, tam taková větší soutěživost, jako ty známky třeba, že prostě třeba když něco nevíš, tak ti za to může dát, nevím, prostě pětku a takhle. A ty lidi jsou potom z toho jako vystresovaný hrozně a takhle. To je vlastně pravda, jaký to pro tebe, a o tom jsme se ani nebavili, to mě vůbec nenapadlo, jaký to pro tebe bylo, že najednou jsi známkovaná, když jsi vlastně nebyla a nedává to moc jako smysl a najednou jsi přišla někam, kde jsi známkovaná, jaký to bylo? Já nevím, tak já jsem tam prostě byla a třeba jsme psali test a já jsem z toho byla hrozně nervózní, já jsem nevěděla ani, jestli půjdu do té školy, mě bylo hrozně blbě a byla jsem z toho hrozně vystresovaná a ty známky byly prostě... takový nepříjemný, jakože jsem si říkala, jakože nepřijde mi to prostě úplně dobrý, aby se známkovalo něco takhle, když vlastně to není potřeba a dá se to jako. Jako je pravda, že paradoxně každý řekne, že se zkušenost má z klasický základky, že když se neznámkuje, tak na to ty děti kašlou a potom nic neumějí. A mně vlastně z toho, co říkáš, připadá, že tím, že neznámkujeme, tak ty máš prostor se učit to, co potřebuješ. Ale když tě známkujou, tak v tu chvíli najednou řešíš víc tu známku, než reálně to, co se učíš. A vlastně já jsem se na tom testy učila, ale prostě, jak jsem ho dopsala, tak já jsem se nepamatovala nic prostě. Aha. Já jsem se to pamatovala jenom do té doby, než jsem to psala chvilku a potom prostě, jak jsem to dopsala, tak jsem se nepamatovala nic. A čím myslíš, že je tohle, že se to naučíš a hned to zapomeneš? Já nevím, jakože... Mně přijde, že to možná tím, že prostě se snažíš jako se to naučit přímo na ten test a potom už je ti to jedno, že ti jde jenom pro to, abys prošel tím testem a vlastně potom už tě to nezajímá. A když se učíš u nás, tak to, jak to vlastně vypadá, nebo v čem je to o tolik jiný? Nevím, jakože tam, protože je to nenucený, tak mě to víc baví, protože když mě do toho někdo nutí, tak já tam mám hroznou nechuť k té věci, kdyby, a nebaví mě to. A když mě to nebaví, tak prostě se to nezapamatuju. A mohla si to porovnávat i u těch stejných věcí, jakože nějakou stejnou věc, nebo stejný předmět, nebo nějakou stejnou látku, kterou ses učila věšku a mohla jsi tam nechodit, takže tě bavila přímo víc, než nějaká, kterou ses musela učit na známky v té škole? To nevím. Nebo jako to, co děláš věšku, ty třeba věšku, že jo, chodíš na češtinu nebo matiku, tak tyhle ty vlastně jste tam taky měli, ne, jako nějakou češtinu a matiku. A takže to je, že ses vlastně, že ten stejný předmět tě může někde bavit a někde ne.
No tak ve škole mě to určitě bavilo víc, protože jo. prostě hlavně ten učitel mi šlo o to, že já jsem jo. třeba prostě se tam bála zeptat, že to nechápu. Aha. A vlastně jenom jsem doufala, že ten učitel za mnou nepřijde a jako nezeptal se mě, kolik je tohle. A vlastně tak, že jsem prostě ve škole mi přijde v pohodě se zeptat, že nevím a že to prostě nechápu. Jo. Jako je pravda, že u nás se taky prostě ptáme jako na hodinách, jestli vám je to jasný, ale je fakt, že tam se často někdo ozve třeba, že něco, mm-hmm. že mu něco třeba uniklo nebo tak, protože to není vlastně v ničem blbý. A takže teda ta zkušenost s tou normální školou, co myslíš, že tam bylo? Takhle, ještě bych se chtěl zeptat, bylo tam něco, co by ti přišlo lepší na té škole, co zbyla, než věžku, protože ty se vlastně, to jsem diváku možná neřekl, ty se pak vrátila k nám zpátky, že jsi to tam vyzkoušela, nebylo to nic moc, tak se zvrátila. A jestli si tam našla něco, co by pro tebe bylo lepší, co bys ti chtěla spíš věžku, tak jak to je na té normální škole? Já ani nevím prostě, jako mně se tam líbil ten kolektiv, aha. jako že ta třída prostě, mm-hmm. že se mi jako hodně líbilo. Že se vlastně má spolužákama. Mm-hmm. A třeba, že tam je taneční a takhle jo. a u nás to jako není, ale jako nevím, jinak si myslím, že prostě nebylo nic moc, co bych prostě tam jo. jako... A na tom učení samým o sobě teda ti to přišlo všechno jako horší, nebo na, jako ohledně těch předmětů, jak si tam třeba měla no, i ty stejné předměty? Protože mě to prostě vůbec nebavilo a bylo to hrozně neefektivní v tom. A když říkáš neefektivní, tak tě myslíš... Tím myslím, že prostě, že když je to takový nucený a vlastně se učíš jenom pro ty známky, nebo jako většina těch děcek, co tam je, tak se učí prostě pro ty známky, tak prostě to není efektivní, že ty lidi jako vyjdou z té školy a potom... A to by mě zajímalo, jak se u tebe to vlastně přepnulo, jo? Protože ty ses vlastně... nějaký roky u nás, a vlastně teď to tak pokračuje, učíš taky jako ty nemyslím stejnou látku, to jste tam asi dělali jinou, ale ty stejný předměty, třeba matiku, češtinu, tak se vlastně učíš proto, že tě baví, že chceš. Mm-hmm. A jak se ti stane, že vlastně jsi se do června učila nějaký předmět, protože se ti líbil, a pak najednou od září se ti to přeplo. Proč ses nemohla vlastně ty sama dál učit, jako protože bys chtěla, nebo to se... Protože to vlastně bylo nucený a mě to tak hrozně kvůli tomu nebavilo. A třeba já mám celkem ráda němčinu a tam prostě ta němčinářka byla úplně hrozná. Jo, jasně. A kvůli tomu jsem neměla ráda a hrozně jsem se netěšila do té školy, protože... Že ti tam vlastně vznikne nějaký odpor k tomu, k tomu, co jinak máš ráda, tak najednou se ti to... Že prostě mi to hrozně znusila ta učitelka, že to nebylo vůbec příjemný tam být. A ty jsi říkáš, že ses do té školy netěšila, pokud vím, tak k nám se těšíš asi hodně, chceš tam přespávat, zůstávat po škole. A do té školy tě to prostě jako, jak ses cítila, když jsi tam měla jít, nebo... Já jsem se cítila hrozně, já jsem prostě vždycky řekla v pohodě, tak jako zvládneš to tenhle den prostě, potom budeš doma a hrozně jsem se tam netěšila a celý den jsem se těšila, až prostě budu moci jít domů. Jo. Jako to je jediné, na co jsem myslela prostě celý ten den. Což je vlastně zajímavý, že u nás je spíš naopak, že tam často zůstáváš ještě mnohem díl a jsi tam s náma. Takže mě na to přijde vlastně hodně zajímavý. Jak moc vlastně na jednom, že prostě se to obecně může říkat, tak jo, tak prostě podíváme se na nějaký děti na klasické škole, který tam nutí a nebaví je to, a na nějaký děti věžku, který tam nenutí a baví je to. A mě vlastně přijde hodně zajímavý, že ty jsi jako furt ten samý člověk, který se třeba učí ty stejné předměty a prostě najednou je to super, když nemusíš, a pak vlastně se ukazuje, že to donucení tě vlastně natolik jako zhnusí, že potom to vlastně nechceš. Mm-hmm. A potom, když se vrátila zase zpátky, tak pokud vím, tak dál chodíš na lekce a nemáš to jako nějak znusený. Nemám, jako ne. Prostě se ti to zase jako líbí ty stejné věci. Mm-hmm. Vlastně to bych se ještě chtěl zeptat, o tom ani nevím. Když jsi chodila na začátek, na základku do té Majky, tak jaký to tam bylo? Jako bylo to, nutili vás k něčemu, nebo nenutili, nebo jak jste to tam měli? To ani ne, ale prostě my jsme se tam sedli a třeba jsme prostě měli si jako sami dělat něco učebnice matiky nebo jako v sešitu. A hrozně mi to nebylo v tom, že prostě ta učitelka jako chodila a třeba se ta potřebuje pomoct, ale jako nevysvětlila nám to moc, jakože to bylo takový, se tam pořádně nevysvětlovalo, anebo že to, nevím, jakože byl tam taky k tomu jako odpor, prostě, že jsme kdyby měli vyhrazený čas na učení a bylo to taky, jakože jsme se museli učit. Vlastně. Takže jste museli, taky to nebylo. No taky to nebylo úplně jako, měli jsme přímo jako vyhrazený prostě čas na to učení, prostě bylo to tak, že jsme se to museli učit. A známkovali vám to, nebo ne?
Ne, to ne. Jo, čili vlastně to, ty jsi vlastně teda navštívila tři typy škol vlastně. No, jak dobře. Kdy věšku nemusíš dělat vůbec nic. Teď na tom Gimplu vás známkovali a nutili se učit. A na té první škole, co jsi byla, tak to tam bylo jako něco mezi. Že vlastně prostě musela se učit, když řekli, ale známky z toho nebyly. Mm-hmm. A co by se stalo třeba, já kdybych tam byl na tom místě a nemusel tam mít ty známky, tak jsem to úplně vykašlil. Chápu, že ty úplně asi ne. Ale co se dělo se tam někdy, že třeba v tom vyhrazeném času pro učení ty děti třeba se nechtěly učit? Jo, to se tam hodně dělo, jakože my jsme prostě třeba dělali jenom, že se učíme, ale přitom jsme se tam prostě třeba kreslili nebo takhle. A co, a řekli vám něco, nebo prostě bylo to jedno, nebo? No jako občas nám něco řekli, prostě ať jakože se teda jdeme učit nebo tak, ale jo, jako jasný. Jinak to bylo v pohodě. Dobře. No. A vlastně tam jsi měla ten podobný problém jako, jako na tom Gimplu, že vlastně tím, že jsi to musela dělat, tak tě to nebavilo. No, jako a bylo to třeba lepší? Bavilo tě to trochu aspoň víc, když tam nebyly ty známky, nebo to bylo spíš jako jednou už? To ani, no, mě se tam moc jako nebavilo a právě proto jsem jako odešla. Jasně. Čili vlastně i bez ohledu na ty známky, i když ty, jako, takže, jestli to dobře chápu, tak známky, vlastně to, když tě nikdo nenutí, tak tě to baví, když tě začne nutit, tak tě to přestane bavit. A když ti to známkujou, tak k tomu, že ti to nebaví, přibude ještě stres navíc, ale to, že ti to nebaví, je přibližně tak jako společný, jasně. OK, tak pojďme se podívat třeba ještě dál na Ježka jako takovýho. Jo, ještě by mě zajímalo, jestli když v tom srovnání s tou školou a Ježkem, jestli je něco třeba, co můžeš vypíchnout, co ti asi přijde jako nejdůležitější. Kdybych třeba měla říct jednu, dvě věci, v čem prostě jako to, kde seš teď, je pro tebe lepší, nějak jako ve stručnosti, nebo třeba jednou větou, kde bys to měla? Tak asi svoboda a ten dobrý kolektiv. Jo. A co pro tebe znamená svoboda? No, jakože prostě se cítím dobře v tom, co dělám a nemusím se jako bát některých věcí. A že nemusím řešit některé věci a bát se věcí. Svoboda, to je zajímavý, spojuješ svobodu se strachem, to je něco, k čemu jsem taky došel jako nedávno, že nesvoboda a strach spolu nějakým způsobem souvisí. Když říkáš některé věci, můžeš to rozvést trochu? Takže prostě třeba nemusím řešit ty známky, nemusím prostě řešit jako tolik to vysvědčení a takhle. Jo. No a jo, vlastně ty si na vysvědčení si dáváš známky sama, že jo? A to by mě zajímalo, já vím, že někdy to dávají úplně náhodně. Jaký ty si dáváš vlastně známky, jestli o tom chceš mluvit? No tak jako v osmičce a v devítce jsem si dala jako co nejlepší známky, abych právě potom u těch přijímaček se jako nahnala ty body. Ale jako já to si to dělám tak, že prostě když si dávám ty známky, tak to dělám prostě třeba jednička, když jako chodím na ten... Jo, na ty lekce jako toho předmětu. Dvojku třeba, když tam chodím, a ne vždycky, a trojku, když je to jako, jako chodím tam někdy, ale se to nebaví. Jo, no to, tak to jsi vlastně asi člověk, který si dává ty známky nějak jako v souvislosti s realitou, protože máme spoustu takových, který si dávají úplně náhodný, tak mě zajímalo, jak to, ty to bereš tak jako celkem vážně tohle. A pověs mi třeba celkově o Ježku, mě by i vlastně zajímalo, a to bude i pro mě nový, ty jsi říkala, že když jsi tam byla na začátku, že jsi tam neměla jako kamarády a mě by to vůbec zajímalo, protože za prvý to o tobě tohle nevím a vlastně mě to dost překvapuje a za druhý asi pro tebe teda bylo těžký přijít nějak do Ježka. No tak já jsem tam právě šla s kamarádkou a bylo jako trošku těžší zapadnout, že jsme se třeba někam zalezli vždycky a prostě byli jsme spolu a chodili jsme s Peťou právě. Jo, s Peťou. A vždycky jsme jenom chodili na lekce a jako moc jsme se nezapojovali. A potom vlastně jsem se začala bavit se skupinkou holek vlastně, s tou Eliškou a takhle. Mm-hmm. Vlastně s Peťou jsme se s nima začali hodně bavit, ale potom prostě jsme se začali trošku nějak hádat a přestali jsme se bavit, takže jsme potom zase byli jenom jako my s Peťou. Jo, jasně. A právě potom mě to tam hrozně přestalo bavit, protože jo, nevím, no. Jo, jasně, chápu. Dobře, já když jsem tam přišel, tak už jste byla v úplně jiný skupince a vím, že tam v téhle skupince byly nějaký konflikty a přišlo ti těžký se tam zapojit, jako když jsi přišla úplně nová do Ježka, tam přišla s Peťou a bylo pro tebe těžký zapadnout mezi ostatní, nebo?
No, jakože mně přijde, že, jako, že věškovy jsou taky jako ty skupinky, že jo? Mm-hmm. A vlastně hodně se baví jako prostě ty skupinky spolu. Jenom spolu a proto to bylo trošičku těžší. Mm-hmm. Všech jsme vlastně přišli dvě, tak to bylo takový, jako, že jsme byli spolu, protože já jsem třeba hodně stydlivá, takže jo. Jsme tam jako... Je vlastně pravda, že kdybys tam přišla sama, tak daleko víc budeš tak je to mít, právě mě jako... přijde lehčí jako jo. Zapadnout. Než když tam máš někoho, s kým vlastně no, furt seš. Mě by ještě zajímalo, když jsi mluvila o tom, že jste chodili na všechny lekce, nebo na všechny jste chodili? Jo. No jako většinou. Tak to je takový ten zvyk, že přijdeš prostě od někud, když jsou tam ty lekce, tak tam to hodně říkáme vlastně dětskám, když tam přijde, ale nemusíš si do toho rozpořadu zapsat úplně všechno. Ale to právě bylo hrozně těžký, jako se jak kdyby odnaučit ten zvyk toho prostě, že musím chodit všude a bylo to hrozně divný si říct, jako že nemusím. Kde jsi vlastně vzala ten zvyk, protože ty jsi předtím byla na domácím vzdělávání, tak to bylo z té školy předtím, nebo jak tě vlastně napadlo? No v tom domácím vzdělávání jako jsme tam každý den se učili nějaký předmět a učili jsme se vlastně na to přeskoušení, kde nás vlastně známkovali. Takže jsem prostě byla zvyklá z toho, že jako musím jako kdyby. Jo, jasně, chápu. Že jsme měli třeba od 9 do 12 a potom prostě od 1 do 2 něco takového. Čili vlastně to musím se ti vytvořilo na domácím vzdělávání. Mm-hmm. Protože často tohle to řešíme vlastně s lidma, co přijdou třeba z klasické školy a přijdou k nám, tak taky já si pamatuju prostě tam některý lidi, co prostě, když tam přišli, tak si zapsali úplně to všechno. A takže když máš pocit, že musíš, co ti pak pomohlo se toho pocitu? Jo, ještě mě zajímalo, když jsi měl pocit, že musíš a měl jsi zapsaný všechny lekce, tak bavilo tě to na nich, nebo to taky bylo, že ti to moc nebavilo? Jako věškově mě to bavilo, že tam že jsou ti dobrý učitelé a takhle, ale jako já jsem tam hlavně jako chodila, protože jsem neměla ten kolektiv a já jsem tam jako chodila, protože jsem jak kdyby neměla co jiného dělat. Jo, jasně, chápu, že to, jo, jasně. Čili to nebylo vlastně tak nucený, protože v té asi cítíš i v té normální škole, když zazvoní, že tam fakt jít musíš a tady vidíš, že prostě když náhodou něco, tak tam prostě nepřijdeš a nic se nestane. A vlastně, jak potom probíhalo to odnaučení se toho, nebo jak jsi vlastně vybrala, co chceš a co nechceš? Ono to se začátku bylo hrozně těžký si to prostě umět říct, že jako fakt nemusím. Takže jsem tam prostě chodila vždycky a potom prostě jsem třeba, nevím, šla ven a vrátila jsem se a vlastně nestihla jsem tu lekci a potom se mi to začalo stát víc a víc a vlastně potom jsem si řekla, teď v podstatě prostě nemusím, je to v pohodě. Jako, jo, jasně. Že jsem se to takhle, když se něco jako právě dělo, že jsem tam nešla a potom jsem se vlastně... Čili jsi to měla vlastně spíš tak, že si ty lekce zmeškala, protože si někam vypadla a potom jsem se vlastně, a... když se potom nic nestalo, jak kdyby, že nebyl žádný jako následek, tak jsem si vlastně řekla, aha, já vlastně nemusím prostě. A čekala jsi nějaký konkrétní následek v typu třeba trestu nebo tak, anebo to spíš prostě... To ani jako ne, ale bylo to takový jako prostě ze zvyku, že jsem prostě myslela, že musím. Jo, jasně. A zdůrazňoval ti tam někdo, že nemusíš? Jako, Třeba Štěpánko hodně mi to říká, jasně. Že je to v pohodě, že prostě tam fakt nemusím. A, jo. A to ti říká na jako svých lekcích, že když tam... Nebo jako, že třeba když jsem říká, že nevím, jestli se mi tam chce, tak ona říká, že je to v pohodě, prostě nemusíš tam být. Jo, o to se hodně snažíme, abyste se tam necítili, že musíte. No dobře, a tak že jsi tam napřed na ty lekce chodila, potom se na ně chodit přestávala, pak jsi zapadla vlastně tam do kolektivu, který se časem, nebo do skupinky, která se časem pak rozhádala, ale na ty lekce si už dál pořád nechodila, předpokládám, nebo? Nebo jako já jsem tam chodila, ale ne tolik, když jsem prostě tam že chodila. Že jsi řekla ty, co chceš. A Jak vlastně došlo k tomu, že jsi vybrala, který chceš a který nechceš? Protože teďkon mi stejně přijde, že na ty lekce docela chodíš, teda ne já úplně všechny, co se tam vypíšou, ale podle čeho jsi to vybrala? Já jsem si to vybrala podle toho, co mě kdyby zajímá a co mě baví jako za ty předměty. A to tak nějak jako cítíš, nebo měla jsi s tím nějaký problém, protože spoustakrát mají lidi jako problém rozhodnout se, jestli něco vlastně chtějí, nechtějí, jestli je to baví, nebaví. S tím jsem ani moc problém neměla, mi přijde, že jako já už jsem i předtím věděla, jako co mě baví a jo, jasně. Takže vlastně si tak nějak věděla, co chceš a prostě si jenom přestala navštěvovat to, co tě nezajímá. A když si vezmeme Ježka, teď bez srovnání s jinýma školama, co třeba tam máš nejradši, nebo co je tam pro tebe jako nejlepší na tom? Tak asi, že se s těma učitelema dá ovšem jako mluvit a když mě prostě něco zajímá, tak se můžu domluvit další lekci. A vlastně. A je něco, co by tě výšku třeba trápilo, nebo co by ti tam nevyhovovalo, nebo co by si chtěla jinak? To ani nevím. Možná... Já fakt nevím. Mě nic nenapadá.
A tak jako ono předpokládám, že když to, ono předpokládám, že když něco nevyhovuje, tak to řešíme na sněmu, takže potom... Nic prostě nenapadá teďka zrovna. Chápu. OK. Jako mně se vlastně líbí to, že tam máme, že jsem tam nedělí ten dospělý a dětský kolektiv, že vlastně, když jsem třeba já učil na klasickém, nebo to nebyl úplně klasický gimpl, ale rozhodně jako to nebyl ježek, takže jsme tam vlastně měli dospělý kolektiv a dětský kolektiv a že se to hodně od sebe oddělovalo a že prostě dospěláci měli spolu zborovnu a děti měli spolu ty třídy a že vlastně mezi nimi byla taková bariéra a mně se hodně líbí, že tady vlastně tu bariéru nemáme a že jsme přijdeme všichni součástí jednoho kolektivu, že se tam vlastně na ty děti a dospěláky nějak nerozlišuje. A jak to působí na tebe? Vidíš třeba ty nějaký jako rozdíl mezi dětma a dospělákama, že třeba to vnímáš nějak jinak, nebo? No, jako moc ani ne, ale u těch dospěláků vnímám, jako, že třeba prostě jako berou zodpovědnost za ty děti, ale takže to je normální, ale jakože jinak tam nevnímám jako přímo nějaký věci, které by bylo, jakože ty seš dítě, ty třeba nemůžeš něco a takhle. Jo, jako to si myslím, že tam asi nenapadá mě nic, co by děti vlastně nesměly a dospělí mohli, že se to jako hodně snažíme nerozlišovat. Ale vlastně se mi i líbí to, že jako jsme součástí jednoho dění, že vlastně i ty mezilidské vztahy a všechno a že vlastně já si pamatuju, že třeba na tom gimplu, kde jsem učil, tak jsem měl jako nějaký vztahy s těma studentama, ale jako ještě mnohem chladnější než s váma. A že se tam taky řešilo, že třeba to není vhodný, třeba abych si s nima tykal nebo tak. Mm-hmm. A tady se mi vlastně líbí, že spolu trávíme spoustu času i úplně mimo školu nebo mimo jakýkoliv nějaký jako lekce a podobně. A že si třeba spolu uděláme výlet z Brna sem do Prahy natáčet a pak jdeme do zpátky. A vlastně mi to přijde mnohem přirozenější, že to, co vzniká v té klasické škole, tak mi přijde, že jsou tam takové jako pravidla, které moc jako... Já nevím, nepřijde mi to asi přirozený, nebo přijde mi, že se tam na něco hrajem. No a mi přijde, že jako se ty děti škatulkujou prostě, aby byly jako naučený prostě poslouchat. I když vlastně by se měly jako umět spíš jako říct, co chcou a jako udělat to, co chcou. Vidíš, to je zajímavý. Jak na tebe působilo vlastně ta klasická škola ohledně poslušnosti? Cítila jsi to tam, že bys jako měla poslouchat? Mm-hmm. A dokážeš třeba popsat v čem? Tak prostě na té hodině ten jako učitel ti něco říká, ty vlastně si to musí zapisovat. Mm-hmm. A nebo prostě jsme tam měli to, že když ten učitel přišel, tak jsme si fakt jako museli stoupnout. Mm-hmm. Jako mě to přijde v pohodě jako tomu jako učitelovi ukázat jako úctu nebo takhle, ale přišlo mi to, že oni nám prostě na začátku řekli, že to máme dělat. Jo. A přišlo mi to jako lepší, kdyby prostě jsme to dělali sami od sebe, než kdyby. Jako mně přijde i divný to, že by lidi měli jako já bych se třeba cítil dost divně, kdybych přišel na lekci a vy byste jako vstali. A jako přijde mi, že mi spíš jako úctu nebo nějaký respekt ukazujete spíš v nějaký každodenní komunikaci, než tím, že byste zrovna vstávali na hodině, což by bylo asi i fakt divný. Jako to bylo divný, no. A tak jako, že když tam byla ta celá třída a všichni se stoupili, tak to jako nebylo divný, ale... Jo. Všichni na to byli zvyklí, jako z té normální školy. Jasně. A tohle to vám tam jako řeknou, vlastně když jsi tam nastoupila, tak dostala jsi nějaký jako kurz toho, co máš a nemáš dělat? Vlastně ten první den jsme jako měli takovou, jako takový seznamovací kolečko, všichni nám to tam ukazovali, kde je co a takhle a tam nám právě říkali třeba tady tohle, že když prostě učitel vstoupí do třídy, tak musíme prostě si stoupnout. Tak. A byli nějaký učitelé, kteří říkali, abyste to nedělali, nebo všichni to nechali? Všichni. Jasně. Takže to i v tomhle, ale myslím, že i asi ve spoustě dalších věcí je to poslušnost vlastně znát. A nebo třeba ptání se prostě, jestli můžeme jít na záchod. To mi třeba hodně vadilo, že prostě jsme se museli zeptat. Jo, to chápu. A mohli jste třeba tam při hodinách, já nevím, jíst nebo pít nebo takhle? No takhle, ono jako ne, protože ono to, že ho ruší, takže jsme nemohli. No pít jo, ale jíst ne. Ruší, to je zajímavý. Třeba nevšiš, že by úplně jídlo rušilo, ale každopádně to je fakt, ta poslušnost mi přijde docela důležitá, že často se v ní bere jako, že když děti umějí poslouchat, tak je to dobrý a ty si správně jako poznamená, nebo já to cítím úplně stejně jako ty v tom, že je důležitý si nějak jako říkat a z toho, jak tě znám, tak pro tebe spíš jako, i když jsi vlastně vyrůstala v relativně, nebo jako, dobře, ne svobodných, protože to se říká o té základce, asi nebylo úplně tak ježek, je nějaký svobodný kolektiv, tak spíš ty máš asi jako svoji přirozenost, nebo možná to, co jsi si nasála jako malička,
spíš tendenci asi poslouchat, než si říkat, ne? Nebo... No, asi jako jo, protože já jsem hodně taková, že se vždycky stáhnu s tím, kde jako něco řekne, nebo když někdo něco řekne, tak já prostě se stáhnu s tím, já jsem taková. Jako. A mně se vlastně líbí, že i ty, když vidím, že často spolu, jako když spolu něco řešíme, tak spíš jako řekni si, stůj si za svým a podobně, takže vlastně i pro tebe, že ty tu poslušnost vnímáš vlastně podobně. Vadilo ti to tam jako hodně, to, že, nebo to bylo pro tebe nějaký jako přirozenější, když stejně máš no, jako... No, jako mě prostě vadilo, že to tam nucený, ta poslušnost, jo, a že to nemohlo být jako, že jsi to rozhodl sám, že chceš jako se chovat takhle a takhle. A když mluvíš o tom říkat si, je to něco, co máš pocit, jako já, jako, že se v tom nějak jako posouváš a pomáhá ti v tom nějak Ježek? Asi jo, myslím si, že jo, protože já jsem si třeba předtím jako nedokázala říct některé věci, třeba, že prostě něco nechápu a tady jsem se to dokázala říct, takže si myslím, že... A myslíš si, že to prostředí, ve kterém se ještě pomáhá i se třeba nějak vymezit, nebo říct ne, nebo nastavit si nějaký své hranice? Já jsem předtím vůbec neuměla říkat ne, ale přišlo mi, že jsem se to hodně naučila. A můžeš třeba, nebo jestli chceš, jestli to není moc osobní, říct nějaký příklady třeba, kde tě hodně mrzelo, že si neříct nedokázala třeba v minulosti, nebo kde si naopak teď zvládla říct ne a jsi na to nějak hrdá? Tyjo, to mě nic nenapadá, co bych mohla říct. Jo, chápu. Mně právě asi ta poslušnost možná přijde ta nejdůležitější věc, kterou tam vnímám, protože mně se třeba stane, že já občas chodím přednášet na klasický gimply, třeba buď o Ježkovi nebo o anarchokapitalismu a tak různě. A když tam chodím přednášet, tak je pro mě vlastně zvláštní, jaký je kontakt s těma dětma, že je to úplně jiný, než když jsme jako spolu. Že když přijdu do Ježka, tak ty děti jsou vlastně bezprostřední a všichni mi nějak řeknete, co chcete nebo co máte na srdci. Stejně tak, když třeba někoho z vás naštvu, tak se to hodně jako bezprostředně dozvím. Ale když pak přijdu třeba na klasický gympl, tak se mi tam kolikrát, jako nedávno jsem byl úplně zaskočený, jsem kam přišel, teď prostě po chodbě se řítili děcka, teď mě viděli, já jsem ani nebyl jejich učitel, jenom že jsem byl dospělák, tak zvolnili, prošli kolem mě a pak se zase rozběhli dál. A to je přesně to, co si myslím, že by se u nás jako nikdy nestalo a že ty děti jako ani vlastně, já jsem nebyl jejich učitel, ale jenom ten fakt, že mě viděli jako dospělýho, tak najednou změnili svoje chování a dělali to jinak a přijde mi to vlastně, že je to velká škoda a že hlavně potom ten člověk bude mít jako velký, nebo ten člověk, který se naučí takhle poslouchat, bude pak mít problém vlastně neposlouchat a žít si nějak jako svůj život. Protože, nevím, no, přijde mi, že když jako seš zvyklá, že musíš, tak se to potom těžko, vlastně to si říká s těma předmětama. Ano, se to hrozně blbě odnaučuje tady tohleto. A jak dlouho ti to trvalo třeba, než si ty předměty zvládla? No, jako asi tak rok. Rok, fakt? Takže jsi rok chodila na lekce, i když jsi... No, něco kolem prostě roku, nevím teď přesně. Čili vlastně ono, když se nad tím tak zamýšlím, tak já už jsem tě jako potkal, když už jsi byla vlastně začleněná v kolektivu a ještě si už měla to vyjasněný s těma lekcema, ale vlastně ten rok předtím, když jsem tam ještě nebyl, tak si vlastně tam probíhalo nějaký vlastně zvykání si na to. A co, jak to vidíš dál se sebou, jako třeba, co bys čekala do budoucna od Ježka, chceš s náma maturovat, nebo jak to máš? Chtěla bych maturovat, ale vlastně nevím, já nechci jako říkat, co bych čekala, protože já prostě nevím. Jo, jak máš to bude otevřený tak, prostě. Já to mám hrozně otevřený, že prostě, že jak to bude, tak to bude. Jo. A doufám, že to bude dobrý. Jasně, a máš nějaký plány třeba, co bys dělala potom, až Ježka ukončíš? No, nevím, já jsem vždycky měla takovej sen mít jako květinářství, takže doufám, že by vyšlo to, ale nejsem si jistý. No tak třeba ti to vyjde, jako nevidím úplně důvod, proč ne. Dobrá, já asi k tomu tady mám všechno. Chtěl bych se zeptat, jestli máš něco, co by si třeba chtěla říct divákům, nebo jestli máš něco, o čem by si chtěla ještě povídat, jestli třeba ti nepřijde, že něco důležitého jsme třeba zapomněli nebo vynechali, případně prostě cokoliv, co bys ještě chtěla. Já fakt nevím, já jsem se na to vůbec jako nějak nepřipravovala, takže... Jo, a to je dobrý vlastně, že jsi nějak odpovídala tak bezprostředně, jak tě to napadlo. Mm-hmm. Dobrá, tak já ti moc děkuju za rozhovor a budem upalovat do Brna, abychom stihli halloweenský večírek. Vám, vážení diváci, děkuju za pozornost.
Pokud se vám tohleto video líbilo, budu rád, když nás podpoříte. Dole najdete bitcoinovou, litecoinovou adresu a bankovní spojení. Stejně tak, pokud se vám líbí celkově práce Svobodného přístavu, tak nás můžete podporovat pravidelně. Je tam adresa opristavu.urza.cz, kde zjistíte, jak nám posílat každoměsíční příspěvky, které nám hodně pomůžou v tom, že to můžeme nějak i plánovat. Pokud nám nechcete posílat peníze nebo je nemáte, tak nám můžete pomoct i tím, že budete tohleto video šířit. Případně kliknete tady na tlačítko odběru. Mějte se krásně, mějte se rádi a uživejte si života. Čau.